Добрий день. Река Момчил, а Дженса Будово Севщини речеч. Надіям са забуджа займава. Це слово прашач, хач нехто севце речи. Не. Нех севське грони. Добре. Takže rozuměli jste mi? Něco jako trošku ani asi. To, co jsem říkal, to je lužicko-srbsky. Dobrý den. Dobrý den. Říkám Momčil a dnes se budu o sebčině řečit, co může znamenat. Jsem Momčil. Jmenuji se Momčil a dnes budu mluvit o srbštině. A doufám, že bude zajímavé. A chci se zeptat, jestli někdo mluví srbsky. A to je v hornolužické srbštině a v dolnolužické srbštině. Takže začínáme. A zaprvé řeknu něco o sebe. Jmenuji se Momčil, mám 33 let a jsem z Bulharska. A to, co chci s vámi sdílet, je, že co jsou pro mě jazyky, protože máme takovou polyglotskou konferenci. Jazyky jsou mým vzdělaným. Já jsem studoval slovanskou filologii s češtinou, takže jsem magister slavistiky. To na fakultě v Bulharsku, v Plovdivu, a strávil jsem 2 semestry v Česku a 2 semestry v Německu, kde jsem v tom Německu jsem právě studoval ten jazyk, který vám představím. Ještě jazyky jsou mým povolaným. Já nejsem ani učitel, ani překladatel, ale používám každodenně pár jazyků v práci. Pracuji jako předprodejní podpora v IT společnosti. Dřív jsem byl delegát zase s češtinou a tak jsem pracoval i v call centru. Takže vždycky ty jazyky a nejvíc ta čeština byly spojené s tím, co pracuju. A jazyky jsou také mým prvním základním hlavním koničkem. Já se, když mám čas, tak strávím nějaký čas na jazyky a na lingvistiku. A samozřejmě mám jiné zájmy, jak hudba, politika, dějiny a tak dále. A ještě, abyste měli představu, jaké se učím jazyky, to jsou hlavně jazyky z východné a střední Evropy. Tak bulharština je můj mateřský jazyk, pak čeština, samozřejmě angličtina, a pak ty další jsou slovanské jazyky a ještě rumunštinu. To je taková velmi podmínková mapa, že jenom stručně říká, jaké jsou mé jazykové zájmy. A co máme za dnes? Nejprve si řekneme něco o lužických Srbech, kdo jsou, kolik jsou, kde bydlí a tak dále. A potom se podíváme na nějaké jazykové vlastnosti a rysy, které liší lužická srbština od dalších slovanských jazyků. A potom jsem připravil nějaká slovička, která jsou typická pro lužickou srbštinu. Takže, kdo jsou lužičtí Srbové? To je západoslovanský národ, nazývají se Srbové Lužičané nebo Vendové. Lužičané nebo lužičtí Srbové, protože bydlí v oblasti Lužice. Lužice je taková historická oblast, německy se řekne Lausitz, která se nachází v Zasku a v Braniborsku. Takže lužičtí Srbové bydlí v Zasku a v Braniborsku. Ještě se používá slovo Vendové, to je slovo, které v německém, jako z německého jazyka, je celkově proslované, ale
proti lužišti Srbové taky, protože oni sedli na území Německa. Tak vidíte, že lužišti Srbové mají společný název s balkánskými Srby a to neznamená, že určitě ty mají něco jako společného. Oni mají společného, protože jsou Slovany, ale balkánští Srbové jsou jižní Slované a lužišti Srbové jsou západní Slované, čili jsou bližší k Čechům a k Polakům než k Srbům nebo Bulharům. Samozřejmě ta otázka, proč je název stejný, zajímá jak lužišti, tak i balkánští Srbové. Jsou nějaké teorie, které říkají, že asi tam, když všichni Slovany byli spolu a bydleli spolu, ty lužišti a balkánští Srbové prochází se stejného kmenu. Tak Lužice se dělí na horní a dolní Lužice a lužišti Srbové jsou také horní lužišti Srbové, dolní lužišti Srbové. Já v té prezentaci budu říkat jenom Srbové, budu mít na mysli lužišti Srbové, aby to bylo prostě rychlejší a jednodušší. Horní Lužice se nachází v Sasku a dolní Lužice v Braniborsku na severu. Hlavní město Dolní Lužice je Chotěbus nebo Kotbus německy a to je jako středisko dolnolužických Srbů. Hlavní město nebo středisko hornilužických Srbů je Bautzen, Budyšin a tam se nachází také nějaké instituce, lužicko-srbských instituce. Kolik je lužických Srbů, to je zajímavá otázka a je složité odpovědět. Všude najdete jiná čísla, takže já jsem zkusil to nějak zjednodušit a dát do jednoho čísla, takže kolem 60 tisíc můžeme spočítat, že lužických Srbů. Hornolužický Srbové 30 až 40 tisíc, dolnolužišti 10 až 15, něco takového. Ta čísla jsou také velmi podmínková. A ještě další věc, že máme taky v rámci horních lužických Srbů, máme taková společnost katolických lužických Srbů. Celkově jsou lužišti Srbové protestanti a tam v té části Německa, východní Německo, Braniborsko a Sasko, to jsou převážně protestanti, ale ta malá část Srbů katolických, horní Lužice, taky existuje, má jako svaz, mají svou společnost. To říkám, protože tam v těch vesničkách a v těch městečkách, kde bydli katolští Srbové, tam se nejvíc dá cítit, že právě tam všechno je jako lužicko-srbské a srbské. Děti tam mluví jako srbsky jako z miminka a já jsem slyšel taky, že někteří měli problém s němčinou, když začnou chodit do školy nebo do školky, protože oni také mají tam lužické školy a školky, takže pro děti, kteří mluví v rodině, to je občas složité s němčinou na začátku. Symboly a instituce. Mají lužišti Srbové hymnu, nazývá se Riana Lužica, to je hornolužicko-srbský, Riedna Lužica je dolnolužicko-srbský a znamená hezká Lužice prostě. Mají tu vlajku dál budu používat v prezentaci. Vlajka, vidíte, má typické slovanské barvy a s takovým
s takovým specifickým řádem, jakože modrá, červená, bílá. Žádný jiný slovanský národ nemá takový řád barev. Takže například srbské barvy jsou, balkánsko-srbské barvy jsou červená, modrá, bílá, ruština, naopak bílá, modrá, červená a tak dále. Tak liští Srbové mají své organizace. Na prvním místě to je, můžu říct, domovina, to je něco jako malý lužický parlament. Samozřejmě oni nemají jako nějakou autonomii částečnou nebo něco, takže to je takový orgán jenom pro lužičtí Srbové, protože v Lužici samozřejmě v oblasti Lužice nebydlí jenom Srbové, a bydlí také hodně Němců, převážně taky lidé z dalších krajů, jak Česko a Polsko. Srbský institut, nebo Srbský ústav, Srbský institut, to je taková organizace, která má na starosti kulturní život v Lužici a nachází se v Budišině. V Budišině je také muzeum lužických Srbů. Je nadace, která financuje různé iniciativy spojené se Srby. Já jsem právě přes tu nadaci měl možnost studovat ten jazyk a semestr v Německu, protože ta nadace dává stipendia pro studenty slavistiky. Jsem to studoval na ústavě sorabistiky v Lipské univerzitě, na univerzitě v Lipsku. Tam mají možnost srbské děti nebo srbské absolventi studovat cokoliv a studovat to spolu se srbštinou. Takže já jsem měl ty přednášky jenom v lužické srbštině. Tam jsem skoro německy nemluvil, když jsem byl. A samozřejmě mají školy a školky pro malé děti a různá jazyková centra, protože ten jazyk, nebo ty dva jazyky, ty jsou víc nebo míň ohrožené. Srbové se starají, snaží se to udržovat, rozvíjet. Protože já jsem se soustředil na jazykové vlastnosti, o kultuře i tradici řeknu tak jenom trošku, ale opravdu kultura a tradice je zajímavá. Lužičtí Srbové chovají své tradice, mají různé zvyky a obyčeje. Například to je typické jenom pro katolické území lužických Srbů, a to je taková procesie, kterou dělají na Velikonoci, takže může na koně prostě jezdí přes tu celou katolickou oblasti na koně přímo právě na Velikonocích. A taky barvy vajíčka, to jak všichni Slované nebo další národy. A to, s čím jsou hrdy lužičtí Srbové, jsou kroje. Oni mají pro každý region různé kroje. A například staré ženy, každá má kroj, a mladé si také šijí kroje, když jsou nějaké svatky lužické, se nosí ty kroje. Kultura je velmi zajímavá, já jsem měl možnost to poznat, ale budeme pokračovat k jazyku. Tak lužická srbština tvoří takové malé jazykové kontinuum, takže když se začne z těch severních dialektů až do jižních dialektů, to je, můžeme říct, ten lužicko-srbský jazyk, srbský jazyk. A z historických příčin dnes máme dva spisovné jazyky, a ty příčiny jsou
tak rychle řečeno spojeny s tím, že Horní Lužice byla byla části Pruska a Dolní, naopak, promiňte, Dolní Lužice byla v Prusku a Horní Lužice byla v Sasku. A tam se rozvíjely různé jazykové tradice. A samozřejmě mezi těmi dvě základní dialekty nebo základní jazyky, spisovné jazyky, jsou přechodná nářečí, která má takové rysy typické buď pro Hornou Lužickou srbský nebo pro Dolnou Lužickou srbský. A počet mluvících samozřejmě neodpovídá na počet lužických Serbů, protože hodně z těch lidí prostě mluví jenom německy nebo strašně málo mluví srbsky s babičkou například nebo takhle. Bych řekl, že v Horní Lužice se mluví víc než v Dolní Lužice, takže to je nějak z těch 30 tisíc, můžeme říct 22-3 tisíce hornolužicko-srbsky a 8 tisíc nějak dolnolužicko-srbsky. A ještě samozřejmě jsou lidé, kteří nejsou srbského původu, ale mluví srbsky, jak já například. A také Němci, kteří bydli s těmi lužickými Srby, mají rodinu nebo takové míchané rodiny, Němec a Srbka nebo Srb a Němka, takže oni se taky naučí ten jazyk, nebo nějaký lidé prostě, kteří jsou kamarádi s těmi Srby se učí jazyk. A taky lidé, kteří se zajímají toho jazyka akademicky, to jsou většina. Bych řekl, že více zajímají jako Češi a Poláci než ty Srbové. Takže tam na institutě, na samozřejmě tam je hodně Srbů, ale je velká část taky Poláků a Čechů. A teď ukážeme abecedu a nějaké vlastnosti spojené s výslovnost. Tak vidíte, to je. Jsou hodné písmena, jak v češtině, v slovenštině, a z těch písmen tak znáte, protože čeština má některé z těch. Takže zaprvé bych ukázal, že to C s čárkou a Č, to se čte jako stejný. Historicky to Č s čárkou je T, například u infinitivu čekat je čakač, ale to se vyslovuje jako č. Ne jako v polštině se to vyslovuje jako trošku jako č, měkké. Další g a h, to je jeden z rozdílů mezi Hornou a Dolnou Lužickou srbštinou, takže v Horní Lužice se řekne H a v Dolní Lužice se řekne G. Další typická věc, to je tvrdé L. Tvrdé L, jak v polštině, srbština odlišuje L od U. A co je taky zajímavé, že dnes se to tvrdé L a V, co se píše jako dvojité V, se vyslovuje stejným způsobem jako V. Píš jako to anglické W. Takže L a W jsou úplně stejný zvuk a pro děti a pro cizince, kteří se učí, je to složité. A například děti píšou voda, jako voda píšou s L, s tvrdým L. Tak je to písmeno O s čárkou. To není dlouhé O, nejsou dlouhé samohlásky v srbštině, to je jako, podobně jako v polštině, to je U v hornolužické srbštině a v dolnolužické srbštině to zní trošku jako E, toto písmeno.
Dál jsem oznámil ta písmena, která jsou typická jenom pro lužickou srbštinu, nebo jenom pro horní lužickou srbštinu, nebo jenom pro dolní lužickou srbštinu. R, to české R, je jenom v horní lužické srbštině, ale se nevyslovuje jako české R. Jako české R je takové unikální. A to je jenom v kombinaci s T a K a P, a se vyslovuje například tři se řekne ci, př se řekne pš a kř se řekne kš. A ty další měkké š, to takové s s čárkou, to je jenom v dolní lužické srbštině, to odpovídá na hornolužicko-srbský č, to č c s čárkou, takže infinitiv končí v dolnolužické srbštině na š. Cakáš je čekat. Potom se podíváme, jaké podrobnější, jaké jsou rozdíly. A ještě další věc, že lužická srbština na rozdíl od češtiny rozlišuje měkké a tvrdé i. Takže i a i to jsou různé zvuky. Některé další vlastnosti před O a U se vždycky máte V jako W, to co jako v mluvené češtině jako von, v okno a tak dál, v lužické srbštině to spisovné, takže vun, v okno, v obraz, vo a úspěch například. Ta předpona vy, nebo vy, je v srbštině vů, takže úbelný je výborný a úlet je výlet. Ještě další typická věc, že to, co je v češtině a slovenštině hrát, to je hrud nebo grot. V srbštině mladý, teď je mody, takže to la a ra jsou lo a ro. Ještě další rozdíl, večer, kterým známe, se řekne věčo nebo věco, takže to o taky se změní na, to e se změní na o. Další typická věc, že lužičtí Srbové vyslovují r, nevyslovují r jak Češi, jak Čechy, jak Poláci a tak dále, jak další slova, ale pod německým vlivem vyslovuje to jako německé l nebo něco, takže věčo, to není to naše r, které známe. A teď ukážu nějaké gramatické vlastnosti, které jsou pro mě nejzajímavější, protože já mám takovou vášeň k morfologii, ke gramatice. A co je zajímavé, že minulé časy se tvoří trošku jinak než v češtině. Například sloveso být v třetí osobě se používá. On je čítal, takže on četl. Já u ně čítal a vždycky se to používá. A ještě při negaci on neje čítal, to ne se řekne před slovesem být, neřekne se před plnoznačným slovesem, takže on neje čítal. A další věc je, že v staroslovenštině byly ještě aorista imperfectum, takové minulé časy, které známe z němčiny, z angličtiny, z dalších jazyků. A málo jazyky, slovanských jazyků, zachovalo ty časy. Bulharština, srbština, jako jižní srbština, samozřejmě zachovali, v bulharštině se to používá strašně moc, v srbštině, v jižní srbštině, tak to už ne až tak. Ale lužická srbština také zachovala ty časy, převážně ta horní lužická srbština. A formy jsou například čitach, čitaše, přečitach, přečitach, přečita. Užívá se to, když například je nějaký čin, který byl jako v minulosti, ale určitě byl v minulosti, například historicky se povídá jako v těch časech aorista imperfectum. A rozdíl je, že aorist dělají dokonalé slovesa a nedokonalé dělají
nedokonavé dělají imperfektum. A ještě další čas, ten předminulý čas, běh čítal. To je něco jako ten anglický, německý pluskvamperfekt a anglický past perfect. To se také používá v srbštině. A to, co ještě zachovala srbština ze staroslovenštiny, to je dvojné číslo. Ze slovanských jazyků jenom srbština, lužická srbština a slovinština mají ještě dvojné číslo. Z indoevropských jazyků taky některé jazyky, ale v slovanském světě jenom Slovinci a lužiští Srbové to používají. A objevuje se to u sloves, například řekneme, já řeču srbsky, mluvím srbsky, a můj srbsky, to znamená, my dva mluvíme srbsky a my řečeme srbsky, to je už my tři nebo víc lidem mluvíme srbsky. A zajímavé, že v té slovinštině právě zájmeno proto, tady je to můj proti dva lidé, ale v slovinštině to je my dva, takže Slovinci říkají my dva, govorimo slovinsky, ale to je takové, to je jiná věc. Tak dole máte unigroni, to je také donolužicko-srbský, takže donolužická srbština také má ty dvojná čísla. A objevuje se dvojné číslo také u přídavných a podstatných jmen a zejmen. Takže řekne se jedna ruka, dvě ruce. A tady mám chybu, 3-4 ruky, 5 plus rukou, to je už jiný gramatický rys. Ale v češtině víte, že taky má nějaký dual, nějaké dvojné číslo. Jako nohama, rukama, to je takový zbytek dvojného čísla. Ale u lužické srbštině to je úplně zachované. Úplně, ano, ale v některých na řečích se to nepoužívá. Často jako profesoři dělají, říkají studentům, proč nepoužívají ten dual, protože odchází pomalu. Takhle. Další typická věc to je, že zase pod vlivem němčiny slovosled se trošku proměnil. A tady máte příklad, jako slovanská řeč hornožitská k indoevropským řečem sluša. To znamená, jako slovanský jazyk hornožitská srbština patří k indoevropským jazykům. Čili jak v němčině to sloveso může být na konci věty. A to je moc typické, to je typické pro hornožitské srbštině, v donolužitské srbštině ne až tak, ale zase se to může používat. Takhle, otázka je, jak ty jazyky jsou, tak když jsou dva jazyky, jestli jsou to tak různé. Jsou různé, bych řekl, že někteří lidé, kteří neumí tak dobře ten jeden jazyk, nerozumí ten druhý. Tak jestli se dobře naučí například hornosrbsky, hornolužicky, tak určitě bude rozumět dolnolužicky, ale jestli to mluví tak zlé, tak to nejde. A rozdíly jsou například, jak jsem říkal, H a G, hornosrbština, vidíte, hornosrbština, to je horní srbština, a v dolnosrbštině máte G. Další rozdíl je, že Č v dolnosrbštině se stalo C, takže čakač, že čekat, je cakáš. Už jsme říkali to Č a Š, že se u infinitivu, takže to taky platí pro Č a Ž, takže den je džeň a hornolužicko-srbský a žeň
domu z Žitkosrbsky. Ještě další změna, že 4, 4 a 4. Takže máme takový přehod z těch č a š na c a s. Další rozdíl je, že konsonantné souhlaskové skupiny pr a tr v domu české srbštině se změnily na pš a tš, takže pravé a trava, takže pravý a trava, samozřejmě zní pšavy a čava. Některé další samohlaskové změny jsou, například učím se jako, nebo so je takové zajmeno a ještě ta změna e na o se stala i při oslovení, takže u patého padu, například jestli se někdo jmenuje Jan a ho chcete oslovit, neřeknete Jane, ale řeknete Jano, což zní jako, jakože se jmenuje Jana. A ještě další cíly, živy a domů žitko-srbský cíly a živy. Tady vidíte, že u těch slov cíly a živy, to L tvrdé a V, to jsou úplně stejné. Ještě jsou rozdíly v ohledně rodu, například huso, je husa. A je to huso a gus, tun, gus, ten gus. V češtině máme ještě ženského rodu. Další svíňo a svíňa, jezo, jazoro. Takže jsou také rozdíly u některých slov u rodu. A samozřejmě jsou i rozdíly v slovním zásobě, například prajíč, to je říkat česky a domnosrbský řekne groniš. Ty směry světa jsou taky různé, jakože v hornolužištině se řečne juh, sever, východ, úkot a západ. A v domnou lžištině se řekne, jak například Poláci říkají, že podpoludňo, poludně a tak dále. Je takové klišé, které se říká, že domnou lžická srbština je bližší k polštině a hornou lžická srbština je bližší k češtině. A to právě to H a G a ty směry světa jsou důkaz k tomu. Ještě například haj je ano, hornolužicko-srbský a dolnolužicko-srbský je jo. Jara je velmi nebo hodně a velgin je srbský, holca je holka, žoučo je holka dolnosrbský a můžete srovnat to jako se slovenským děvča. To je stejný původ. A jak jsem říkal, je taková přechodná nářeči, která má některé rysy ze hornosrbštiny a další rysy z dolnosrbštiny. Tady je, protože já jsem našel Otče náš v té slepianském nářeči, takže kolem vesnice Slepo a Slepo je Schleife německy, tam se mluví ten přechodný dialekt. Takže vidíte tady, že já jsem označil s modrým jsem označil to, co je stejné jak v dolnolužické srbštině a s červeným, co je stejné jako v hornolužické srbštině. A teď všichni známe ty language differences memes. Když se nějaké slovo řekne v pár jazyků jedným způsobem, ale další jazyk má něco úplně jiného, takže pár takových jsem připravil, takže lužická srbština má své jako vlastné slova pro některé věci. Máme český otec, slovenský otec, ojčec polský, ojc kašubský, nevím, jak se to vyslovuje, a těc
ruský otec, srbský, jako balkánský srbský, a ložiště Srbové říkají nan, to otec. Další je učit se, když se učíš nějaký jazyk nebo se učíš cokoliv, učit se, učit se polsky, vyučáte ukrajinsky, rusky, izučaju i tak dále. A Srbové říkají vukneč, vukneš. Dál je takové slovo jako rodina, česky, slovenský, rodina, polsky, rodzezna, kašubsky a srbsky je svůjba, nebo svůjžba, což je jako ty tvoje lidé, prostě to svoje, co máš. Další je slovo muset, musíte ukrajinsky. A to je chornoložicko-srbský, se řekne drběč. A víte, že to muset můžete srovnat jako s německým müssen, že? Někdo zná německy tady, jo? Dobře, jo? Takže to slovo müssen. A drběč můžete srovnat s německým slovesem jiným? Dürfen. Ale ještě máme ze starou formu musič v hornolužické srbštině a v dolnolužické srbštině se řekne musáš, takže to není až tak zlé. A takové obvyklé slovo jako pán, taky pán máme všude česky, slovensky, polsky, ukrajinsky a srbský se řekne kněz. A tady, protože jsme už mluvili o tom, že ložiště Srbové a balkánští Srbové nemají tak moc společného, kromě toho, že jsou Slované. Ale tady jsem připravil takovou tabulku, kde z jedné strany přirovnáváme čeština a polština, ti nejbližší do ložické srbštiny jazyky, a z druhé strany ložická a balkánská srbština. Takže co polsky a česky a odpovídá na što srbsky, balkánsko, jižné srbsky, a što se řekne hornolužické srbsky, dolnolužické srbsky, zase co. Jak vidíte, jak česky a polsky, kako se řekne srbsky, kak se řekne tež, také ložicko-srbsky. Samozřejmě, jak se řekne také bulharsky, jak se řekne rusky a tak dále. A to, o co jsem už mluvil, o čem jsem už mluvil, jsem nebyl, se řekne česky, nebyvám polsky a srbsky, nisem byl a ložicko-srbsky nejsem byl, nebo nejsem byl. Další, zase to stejné, co jsme říkali o minulém času, on byl a v třetí osobě srbsky on je byl a on je byl ložicko-srbsky. A zase to, že ložická srbština zachovala aorist a imperfekt, je také tak věc, která přiblíží k srbštině. Samozřejmě příčiny toho, jako toho výsledku, to, co ukazuji teď, nemůžeme říct jako s takovou jistotou, že jsou spojeny s tím, že jazyky někdy byly jako jeden jazyk, ložicko-srbský a balkánský srbský. To jsou spíš jiné příčiny. Například, že ta ložická srbština byla trošku izolovaná od procesu, které se konaly v češtině a v polštině, protože je tak na okraji slovenského světa. A to bylo, co jsem připravil. Děkuji, to už byste měli rozumět. A děkujem se.
Ložisko, dom Ložisko-Srpsky. Nevím, jestli máte nějaké otázky, teď se podívám na to slajdu. Jenom počkáme, co to... No, už to vidím. Proč slovanské jazyky přežili v Lužici, když vymřeli ve zbytku východného Německa? No, tak to je dobrá otázka. Například předpokládám, máte na mysli jako polapské Slovany. Prostě, jak jsem říkal, ti chovají svoji kulturu, chovají svoje zvyky, svoje obyčeje. Máme hodně národů, které prostě přežili, když bydleli na území nějakého jiného státu. Takže byla k tomu nějak, nemůžu tak říct, proč. Přesně proč, ale jo. Je lužická srbština mezi mládeží, nebo je spíš nezajímá? Tak co jsem já měl jako kontakty převážně s mladými lidi, jako mé generaci nebo mladší, takže bych řekl, že jich zajímá lužická srbština. Některých nezajímá samozřejmě, ale já bych řekl, že ano. Že mládeži tež se zajímají a jsou takové aktivní lidé, kteří pracují například v rozhlasu nebo v televizi. Tak v televizi moc ne, ale v rozhlasu. Zajímavost vilamoština. No to je také velmi, velmi menší jazyk než lužická srbština. Ale patří k to jako germánským jazykům. Jakože, že to je takový menšinový jazyk, ale s germánským původem. Neškodí ona dvojakost a obecně roztěženost srbštiny jejímu zachování, tak... Bych řekl, že ta dvojakost z jedné strany ano, z druhé strany ne, protože když se člověk věnuje na tu lužickou srbštinu, třeba nějaký lužický Srb, prostě se učí lužické srbštiny, pak určitě se naučí tu jinou srbštinu. Já jsem byl na univerzitě a spolu s lužickými Srby jsem studoval, takže oni měli, ti hornolužičtí Srbové, měli takové semináře dolnolužická srbština pro hornolužické Srby a to opačně. Takže není to až takový velký problém. Na se lehko naučíte nějaký stavku, fraz. Tak už jsem říkal něco, ale nevím, co chcete vidět. Například, jak se máte, je jak se vidět, nebo to ještě jsem říkal, říkám Momčil, jmenuji se Momčil, řeču srbsky, je mluvím srbsky. Vodajče je promiňte, vodaj je promiň. Nevím, zeptejte se něco, to zkusím jako přeložit. Já jsem ten jazyk dlouho nepoužíval, protože tu mám možnost jenom jako s lužickými Srby a právě tam se ti, kteří jsme byli jako stipendianti tam a pravidelně jsou nějaké schůzky, takže tam jezdím přes 5 let nebo 10, abych se setkával a procvičil ten jazyk. A já jsem se soustředoval na hornolužickou srbštinu, takže ta dolnolužická srbština není pro mě až tak známá, ale samozřejmě rozdíly nejsou tak velké.
Nevím, jestli nějaké další otázka. Můžete prosím uvést příklad použití aoristu? Dobře. Například tam běh, oni tam běhu tři léta. Oni tam byli tři roky. To je, použití toho aoristu je trošku odlišné od aorist, který se používá v bulharštině. Nebo já on si přečetl článek. To je jako, že když se mluví o něco jako pevnějšího v minulosti. Je různé, není to až tak často, jak v bulharštině například. Zase dávám jako příklad bulharštiny, protože v bulharštině ten základní minulý čas je nejpoužitý minulý čas je aorist. Takže tam se v té lužické srbštině až tak moc nepoužívá a prostě se to se má cítit, jako kdy se má používat nebo ne. Ale spíš rozdíl je ten klasický mezi perfektem a aoristem, který máme v angličtině například, ale můžeme říct, že tam se rozvíjí nějaké další souvislosti. Tak dobře, jestli nemáte, no, prosím. Ano, jenom v Německu, v Polsku, takže ta polská část Lužice, bydlí nějaké lužičtí Srbové samozřejmě v Česku a v Polsku, ale spíš ty jsou jako narozeny v Německu a se přestěhovali. Vztahy mezi lužičtými Srby a Čechy a lužičtými Srby a Poláci jsou silné, například v Praze je společnost Přátel Lužici, na Karlovce se učí taky lužická srbština. Takže lužičtí Srbové také, hodně z nich se učí česky nebo česky, polsky a tak dále. Takže jezdí, když mají práci nebo něco do Česka, třeba někdo přestěhoval taky do Česka, ale v historickém plánu, tak bych řekl, že spíš ta jako pravidlo, ta Lužice je Německo a Polsko. Dobře, prosím. Ano, to jsem zkusil vysvětlit. I ano, i ne. Tak když se jeden jazyk ovládá dobře, a jako když se naučil dobře na univerzitě nebo ve škole, tak to určitě budeš rozumět ten další, ale to není vždycky jako pravidlo. Ano. Jako no, takové úrovně jako čeština a slovenčina bych řekl, že ano. Bych řekl, že ano. Často, jak jsme tam byli s těmi lužickými Srby, prostě jeden mluvil hornolužicky a další mluvil dolnolužicky a se rozuměli mezi sebou. Takže už když v akademickém prostředí tam už není žádný problém. Spíš u těch lidí, kteří neumí jazyky tak dobře. Dobře, jestli nemáte další otázky, já vám děkuji.
za pozornost. Ano? Tak já jsem byl jako bohemista a viděl jsem, že my jsme samozřejmě měli něco na univerzitě o lužické srbštině, jako srovnovací gramatika. A mě bylo mi zajímavé, že ta lužická srbština zachovala tak moc věci ze staroslovenštiny, že ten aorist, to dvojné číslo. A proto, když jsem se dozvedl, že je taková možnost tam studovat, jsem se přihlásil na to stipendium. Dobře, jestli nemáte další otázky, děkuji ještě jednou a uvidíme se dál.